není. Tak, to je první cena. Já vám tak řeknu. Tak, bude předávat paní předsedkyně. Druhou cenu to záleží na tady. Tady pan místopředseda není tak bývalý pan místopředseda. Ano, výborně, takže to uděláme. Tak já jenom, že je tady paní Raková z Techmanie, která přivezla taky ještě ty rodinné vstupenky, takže společně tady s panem inženýrem Janečkem. A co tu tam máme? A tam máme pana Rakova, výborně. Takže mohli co mám dopředu. Ano, tady. A druhou máme kde? Druhou má tady. Tady. Co si Já jsem si nechala čas. A tady máme ruce. Jo, já jsem připsala paní předsedkyně, že nemáme nenavky. Tak. Takže vítejte opět u nás. Doufám, že opět, i když my jsme se viděli na zájemné. Tak abych se zase neukecla ještě někde jinde. Ale jsme moc rádi, že se nám povedlo tady hlavně zásluhu paní kolegyně vyhlásit soutěž dětskou a že to má ještě takovýhle hezký pokračování, že se lajkovalo na webu a vypadlo nám z toho, že co se veřejnosti nejvíce líbí, tak jsme za to rádi, že máme příležitost se tak posejít a ty 3 první ceny z veřejného hlasování odevzdat. Tím nic nekončí, protože budeme v příštím roce chceme vyhlásit soutěž znova a doufám, že po vzbuzení současnými výsledky se do ní zase přihlásíte, jestli jich zase zúčastníte a že potom že budete stejně úspěšní. Takže to je asi úvodem všechno. Mysleli jsme to taky trošku jako dárek pod stromeček a tak doufám, že budete z něj mít radost. Tak začneme asi z třetího místa. Můžu ještě? Já jenom chci říct, že 2000 lidí lajkovalo a panu premiérovi, který vlastně má taky PFK úřad vlády, protože ten vlastně měl téma soutěže, jak internetové, tak vlastně i normálně měli posílat děti výkresy na téma Vánoce, tak těch hlasovalo 200 a nám 2000. Takže teď ta cena je o to cennější, že a dopadlo to vlastně úplně jinak, jak jsem říkala, než vlastně porota vybrala, jak jsme měli v říjnu tu vernisáž, vlastně úplně jiné obrázky a veřejnost hlasovala zase úplně jinak. A máme tady vlastně zástupce, což je taky zajímavé, už jsem říkala, jak to vylobovali, že jsou 2 vítězové jsou ze základní umělecké školy z Čelákovic a tady holčička slečna malá je ze základní umělecké školy z Lysé nad Labem. Takže tady máme vlastně 2 oceněné z jedné zušky a Lysou nad Labem taky. Takže to... okolností tahle přišla z Loňska z Čelákovic do zušky. Ale úplně nejlepší zpráva z toho všeho je, že když si vezmete ty, které byly vybrány porotou, tak jsou všechny skutečně velice pěkné a tyto jsou rovněž pěkné. Že tam není jedna věc, která by fakt nebyla hezká, která by nebyla nějakým způsobem vypovídající. Automat na výrobu školní úkolu se mi líbí do všeho nejvíc. Takže že to jsou mis sympatie. Jo. A mistr sympatie. Takže poprosíme o třetí místo. Mám říct i kdo? No, takže diplom pro Máru Jaroslavou, základní umělecké školy Jana Zaka v Čelákovicích. Takže Máro, to si ještě... Tak a nějaké drobná cena. Doufám, že bude líbit, já tam vidím aspoň ty fixy. Další potřeby pro malování, ať se ti hezky tvoří. Tak já mám cenu za druhé místo pro slečnu Veroniku Kohoutkovou ze ZUŠ Františka Antonína Školka v Lysé nad Labem. Musíte tak, aby se mohli vyfotit. Já a tady paní kolegyně z Plzně ti přejeme všechno nejlepší, ať se ti daří, ať ti ještě přinese co moc hezkýho a ať se ti líbí malovat. Děkujem. Tak.
něco malého. A já mám tady ještě pro tebe tady dáreček jeden. Tady máš vstupenky do Techmány do Plzně, abyste si mohli jít s maminkou a s celou rodinou podívat. Jo, ty vstupenky tady na to máte založený. Taky můžete použít během celého roku. Je to krásné vědecké centrum v Techmáně, takže celá rodina. Máte zážitek, paní Raková je zástupkyně Techmány, takže Já mám úplně nejlepší, protože kdybych byla mladší, tak bych to využila. Automat na dělání domácích úkolů. Diplom pro Petra Modernovského, základní umělecká škola Jana Žaka v Celákovici. Na první místo gymnáziu budoucnosti. Tak já taky tadyhle půjdeme do toho rohu, ať tam Ještě než to dostaneš, můžu se zeptat, to tam i automaticky predikce rodiče. To už se dneska nechce asi, ne? Někde, jo. Někde se chce. To se chce. Tak srdečně blahopřeju. Tadyhle, prosím pěkně, diplom a tadyhle ten, doufám, že budeš mít radost. já myslím, že asi nebylo potřeba představovat, ale přece jenom omlouvám se pánové, kteří jsou členové předsednictva Technologické agentury a paní předsedkyni Lodískovou určitě znáte také nejenom z médií, takže to jsou naši vzácní hosté a ti, kteří vlastně převzali záštitu a byli garanty tady toho, že jsme mohli vlastně takovouhle soutěž uskutečnit a určitě paní předsedkyně řekne ještě, jaké máme plány na příští rok, snad v těchto věcech chceme pokračovat. To je jednoduché, chceme pokračovat, paní kolegyně vám řekne jak. Ne, ale chceme opravdu jako udělat obdobnou soutěž s tím, že příští rok je rok průmyslu a technického vzdělávání. Takhle to vyhlásil svaz průmyslu. My jsme technologická agentura, což neznamená, že podporujeme pouze technologická řešení ve výzkumu, podporujeme řešení nejrůznější možná technologická, nové technologie, nové materiály, v výzkum v oblasti životního prostředí, energetiky, dopravy, společenskovědní výzkum, sociální záležitosti, zahraniční vztahy, regionální rozvoj, takže jako v podstatě všechno, včetně teorie učení, pokud je v tom aplikovaný výzkum, tak i to je součást vlastně námi podporovaných výzkumných aktivit, ale ten příští rok právě z toho pocitu, a to není pocit, to je jaksi znalost založená na faktech, že se nedostává v Česku technického školství, nebo spíš dobrých výsledků, dobrých studentů, kteří by dál pokračovali třeba od základní přes střední na vysoké školy. A pak tedy nemá český průmysl vlastně jeden z největších v Evropě v poměru HDP, k tvorba HDP z průmyslu, tak v Česku jsme fakt jako dost mimořádný, a nemáme dost techniků. Tak svaz průmyslu vyhlásil na příští rok technického vzdělávání a průmyslu. My jsme se k tomu připojili, protože věcně nám to přísluší. Rádi bychom, aby v těchto oblastech i výzkum byl co nejlepší, aby vedl k co nejlepším výsledkům. A zároveň chceme na to zaměřit i další aktivity, nejenom podporu projektu aplikovaného výzkumu, ale i těch aktivit dalších, které máme. My jsme tadyhle ne obezřetnosti, ale osvícenosti pána kolegy Janečka, kdysi technologická agentura a jeho okolí, dobře, technologická agentura první cenu, kterou vůbec mohla dát, my jsme nová organizace, 5 let existujeme, tak dala technickým mateřským školkám. Že prostě se sebrala parta kdysi lidí, v podstatě dědečků, malých dětí, a viděli, že vlastně od malička je potřeba děti vést k tomu, aby jako takový ty ještě dřív než udělátka v Merkuru, vlastně, aby se učili, já nevím, co to bylo, na mosty třeba, co vydrží most a vlastně jak se postaví a jak se udělá nějaký technický řešení. No a vlastně to byla úplně první cena Tačru, kterou kdy ta technologická agentura dala, byla právě těm technickým školkám mateřským. A vidíme, že je fakt potřeba v tomto segmentu pracovat, pak na základních školách, na středních a na vysokých školách. Takže to v každém případě, co chceme udělat příští rok, je zase soutěž vlastně pro základní školy, děti do 15 let. Soutěž výtvarnou zase na téma průmysl, technické vzdělávání nejobecně, bude se to asi jmenovat trošku slušněji a zajímavěji, ale bude to soutěž a chtěli bychom výsledky vyhlásit
v polovině října, protože my 22. října každý rok máme cenu technologické agentury, teď už dáváme projektům, nejlepším projektům výzkumu podporu. No a letos jsme vlastně k tomu udělali k této příležitosti i tu dětskou soutěž. Tak zase bychom chtěli tak, aby to bylo do října. No a podobně uvažujeme o tom, jaká témata dáme středoškolákům a pak v každém případě chceme ještě s uměleckými vysokými školami udělat zase soutěž na tohle téma pro vysokoškoláky. Při nejmenším na fakultě designu Univerzity v Ústí, a na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně, protože tam jsou vlastně říká se, že nejprogresivnější dneska v designu a v aplikovaném umění jsou tyhle dvě vysoké školy. Tak to bychom rovněž rádi podpořili a chtěli bychom zase výsledek nějaký do podzima. Jinak to, co se udělá tady, zahájili jsme výstavu, to je vidět dole v přízemí. Asi jste dneska v přízemí nebyli? Ne, budeme se podívat. Jestli to tak, jestli byste měli chvilku, budeme rádi, když si prohlídnete naši výstavu. Právě tam jsou vystaveny jsou výsledky soutěže dětské a má to být na 3 měsíce a vlastně po 3 až 4 měsících chceme tu výstavu měnit vždycky, takže nemůžeme tam mít nějaká umělecká díla, která vyžadují vysoké pojištění u nějaké pojišťovny, to bychom neuhlídali, ale něco, co prostě má přínos a je zajímavé pro lidi a tam vlastně my máme dole zasedačky, takže tam se otočí strašných lidí, jako to se ani nezdá, se říká, jako co v té budově asi tak může být. A my tím, že máme různý rady programů a pořád jako vlastně my podporujeme přes 1200 projektů a všichni se tady otočí v oponentních řízeních každý rok vlastně skoro. A takže tam projde spousta lidí a mají příležitost to vidět a musím říct, že ta výstava je jaksi velice oblíbená, vyvolává velice dobrou odezvu a zároveň je pravda, že jestli jsme někam mediálně jako technologická agentura pronikli, tak nejvíc přes tuhle výstavu, protože to fakt zajímá každýho. Takže tak jsme za to rádi právě, že jste se i zúčastnili a teď nepochybně zveřejníme při nejmenším na webu a to asi kdo převezme, že takhle ještě byly další ocenění a pod stromeček ještě dostali cenu za to, že je ohodnotila veřejnost. Tak se budeme těšit na spolupráci další. No, jestli ještě můžu dodat, navázali jsme spolupráci právě s Techmanií Plzeň a budeme asi oslovovat společně pana, jak se jmenuje ten šéf vaši? Pan Volák, který vlastně se s váma taky zná, že bychom spolupracovali i s dalšími centry a se Svazem průmyslu a dopravy, takže budeme vlastně prezentovat a medializovat jednak tu soutěž, jak ji vyhlásíme, tak potom i výsledky u více společností, na více webech, takže se nám zase ta informace více rozšíří. Tak jednak na webech a že ona vlastně i tahle by měla být putovní. Ano, vlastně bude vystavená, hned jak tady bude složena, tak my vystavíme všechny obrázky u nás v Techmánii, takže další návštěvníci, co budou chodit okolo, taky můžou vidět a možná taky k tomu dáme nějaký hlasování pod to. Uvidíme, jak se to bude dál. Ale ještě pokud bude souhlasit ta asociace, tak by vlastně potom výstava mohla putovat vlastně i do těch dál. ostatních center a ještě třeba Svaz průmyslu a dopravy. Tomu by se líbilo, kdyby v rámci veletrhu strojírenského v Brně, že by si chtěl být těmi obrázky vyzdobit prostě stánek a tak, takže jako těch možností To jsou potom. autorský práva. To vám To upozorňuji bude vás, rodičová. rodiče, To se budeme určitě v každém případě ptát, jako co se může. Ale jako byli bychom rádi, aby autorská práva nebyla postoupena, aby si je autoři ponechali, nicméně zapůjčení děl umožnili za náklady s přepravou a jinak a neočekávali moc velké tantiem, protože to bychom jako nemohli. Čímž vlastně jsem odpovídala i několika vašim pedagogům, kteří bohužel tady dneska nemohli být, že chtěli zpátky některé obrázky, takže jsem říkala, že vlastně ta výstava, že oni velký zájem, že bude ještě putovat po vlastech českých, takže s tím souhlasili, takže jenom měli strach, abychom je nevyhodili, to jsem říkala, že se určitě nestane. Takže to je asi všechno. Děkuji moc krát. Ještě jednou blahopřejeme. Já si jednu poznámku, jak jsem to poslouchal, tak doufám, že nám nebude růst
počet organizátorů a klesat počet obrázků, když to poroste obojí. Já si myslím, že ne, protože, ale uvidíme, no, Uvidíme. ale jako Parkinsonovy zákony, to že fakt jako ten zájem je docela veliký a že je to určitě jako dobrý ty témata, ta témata zadávat toho, Jo. protože jak si kde všude v oblastech českých je spousta jako tvořivých lidí, kteří jsou schopni No, vlastně databáze šlo to do 6 000 škol. Vlastně ta informace Svaz průmyslové dopravy nám nabídl, protože má spolupráci s ministerstvem školství, že teda nám nedají databázi, ale půjde vlastně vyhlášení, ta informace o vyhlášení té druhé soutěže, jak říkala paní předsedkyně, tak půjde vlastně i prostřednictvím databáze do škol, vlastně z ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, takže já si myslím, že moje obavy byly zbytečné. Takže já myslím, že nepřijde 800, ale třeba 3800. Tak to bude mít těžší. Bude to mít těžší. To musí se hodně lajkovat. Jo, a snažit se. Tak jo. Děkujeme moc krát, děkujeme i vám za účast. Vemte si právě tak asi se nějakou drobnou sladkost a zakousněte si a jestli chcete, já vás nechcete, tak bychom se ještě potom do Přízemí podívali aspoň na tu výstavu. To je na chodbách, takže to máme. si by vás to zajímalo,